Takhle se mě snaží uškodit. Myslíte? Jo. Tak nechcete si teď stát někde srát venku, že bychom se na tom domluvili. A kdo jste vy? No, radši bych to nezmiňoval. Prosím, řekni mi slovo. Já jsem tajný agent České policie. Prosím vás, já tady fakt s tím nic nemám společného. Tak dáme si srát třeba. Já nemůžu, já jsem teďka úplně pryč. A když se vrátíte? Nevím. Tak mohl byste mě dát adresu? Prosím vás, já fakt tady s tím nemám nic společného. Mohl byste mě... Já jsem moc omlouvám, já fakt tady s tím nic nemám společného. Jako já mám dosti nepřátel, ale nic dělají nějaké takovéhle hajzloviny. Promiňte, to dělám. A mohl byste mě dát jména? Ne, já nejsem tak udávat. No, dobře, tak... To pobrtá na ty, ale ne, prostě. Vaka! já kurva, vody, dočtěte. No a to nemáš máš ty kurva! No vole! A uklidni se, Romane, jo? Uklidni se. To bych si nenechal líbit, A jako uklidni se, Romane, jo? to bych jako mu aspoň zahodil ten pošťák. Romane, zabilo, ne? Pičo. Tak to by ho zabil, bobře! Tak to by ho zabil, bobře! Nebo tě dostaneš, Na budku? No. Použij to, bobře! Že zabij ho, ne, vole? Asi no. Jo, počkejte. Když tam se vyjde konečně to prozvoní, já to bylo všechno. Tak už co to teda bude? Čas, vyjde Romana, 5